Můžeme tedy začít druhou část večera. Soubory se vám představí ve stejném pořadí. Připravit se může mužský sbor Kudlovice. Obec Kudlovice se rozkládá severozápadně od Uherského hradiště pod můří Křipským lesů. Vzdálenost Vážany Kudlovice je 22 km, takže autem něco kolem půl hodiny. Obecně je územně obec rozdělena na dva cel, samotnou obec Kudlovice a místní část zvanou Kudlovská dolina. Z historických pramenů se dozvídáme, že obec byla založena před 650 lety. Je tomu tak, Reni? Paní starostko, je tomu tak? Tak to zopakujeme ve škole. Z historických pramenů se dozvídáme, že obec byla založena před 650 lety. V obci v současné době žije přes 900 obyvatel. V Kudlovicích si můžete zajít nejen na kopy, ale zajít do hospody na pivo, a na své si přijdou i milovníci kávy, kteří se mají svou místní pražní. No a abychom se pochopili něco dozvěděli blíže, tak dostali úplně stejné otázky jako cymbálovka. Já bych poprosila asistanu, nebo máte jiného tiskového mluvčího? Máme jiného mluvčího. Tak pojďte prosím za mnou. Vaše jméno. Kdy nejdále ze souborem jste vystupoval? Jste moc hodná. Takže, jelikož já už do souboru chodím 30 let, už přes 40 let, takže Finsko, Belgie, Francie, Chorvatsko, Polsko, Německo, ale hodně dál vzpomínám na vystoupení na Východné, protože Slováci jsou patrioti a málo souborů z mnoha by se tam dostalo. Takže jim tam. Takže znáte Miloše a Ašku Brde. Jistě. Jak se řekne Finsko, hned mě tady tak možná napadlo. Tak, to bylo zahřívací kolo. S jakou slavnou osobností jste vystupovali? Tak v té době, když existoval folklorní soubor Lučka, tak byly velmi známé a populární návštěvní večery, na kterých byli hosty Cizer, Znekudou, Hladík, Morávkova, já nevím, spousta. Moderoval nám jeden pořad, ten Slovák, co teď mluví docela česky, obvádí. Jo, ten má všanu taky, no. Spousta dalších. Ještě si vzpomínám v Německu na večer německo-české kultury, kde vystupovala i nějaký kot. Váčkova taky. No. Tak jo, kde byste chtěli zpívat? Já osobně teda se těším na každé vystoupení, kde bude. Já si myslím, že to vážené. Ano, k tomu, že náš soubor počítá 17 členů. Dneska se nás tady sešlo 15, což je maximum. Asi jich je vážené. My vás známe z veřejné zkoušky, takže my víme, abyste viděli, koho si máme zavolat. No ale teď taková trošičku, kde vidíte váš soubor za 30 let? Za 30 let? Já mimo jiné modeluji to už celkem slavné medové zpívání v Kudlovici, tak za 30 let si představuji, že uvádím mužský sbor pěvecký Kudlovice v počtu asi 40-50 členů. Ještě bych toho využil, že proto říkávali do Silidary, že tak my jsme si dovolili takový mužský sbor. A to je zlato kadidlo nebo mirha? Není to ani mirha, není to ani kadidlo, ale zas na rozdíl si určitě pochutná. Já to děkuju, ale mám se dělit, nebo je to jenom moje? Vaše. Tak, máte slovo. Děkuju.
Mimo.